Zákonně vyjížděl. Teďka bude krkací challenge. Mu se dalo říct. Takže dáme ten odběr, hlavně odběr nějaký. A to zase když nemá. To tady, Krušovice. Je pivo, no. A to vypít, kysty. Dáme to odběr lajky a jdeme na to. A zkusím si nakrknout, jo. Se napívá, než se krknu. No, tady to bych nepočítal. Taky tady ty malý, jo. A tady koukám na YouTube, co si pustím. Možná ty autobusy tady, jo. Co ty chamneš, ty? Tak si vypínám to video, jestli to dá na ty 4 hodiny. Dám teďka pauzu. Zatím se držím. No, teďka bych toho, tak to bych dostal 2, no. Teď se nechytaj, jo. A ty sluchátka, to, ty. Koukaj. Teďka dám pauzu. No, kamera jede, a ne já. To jsem dal pauzu. Ty dává challenge pivo. Tam se tam jsou někde vidět. Nejest ty. Krysty. Zatím. Je to tady. Byla pána. A to hotelství. Taková potvorka malinká.
taky. Ale jestli to někdo, tak já to nedám nikomu tohle. To je pěkný. Taky můj dráček. Bude to drak, ne? Je to bylo v tom filmu, ne? Jak se to jmenovalo? Jo, nakonec přijde. Jak tam byl ten pes, jakoby, ne? A on to nebyl pes, jo, ale byl tam ten film. Tak mám lepšího. Takovýho malinkýho. Podruka moje. Malinká. Nebo tohle. 2 miliony to málo. 2 miliony jednotek. Ty, jako je to síla, jo. A dá, to chtěl zvládnout. Jako je to malý, jsem si dal minule. Tak jakoby na nehet a ty to jsem málo chcípnul. No, snad nedostanu za to slovo. No, tak budu pak natáčet na TikTok. Tady o určitých alkohol na zdraví, no. Tak je dobré, já to dopiju a pojdu ještě jednu ligu. Jak se mohl pustit ty... Jak se to jmenovalo? Jak se to jmenovalo takový ten válek? Víte, si mě to přečít, z čeho to je vyrobený, Káme si to vidět, jo. Musím můžete přečíst tady to. Jo, to tam bude taky slyšet, znám. A to je, já jsem to slyšel. To jsem zvládl, že natáčím video v pondělí, jo. To. A kakání zatím nikde, jo. Takže nestreamuji, jo. Na tom já se nepůjdeš, jo. Tak budu streamovat na tomu. Stejně to bylo na prd. No, držím se. Jo, ale co vám líbil ten masopust, jo? A pivo nevím, jestli tam měl. No, určitě jo, ale neviděl jsem to. No, mě na tom masopustu měli pivo. Asi já taky nemá, bojí. Bez toho, jaká jsem se toho. Já ty vám něco ukážu. Jak si to vůbec půjde. Jinak mám tohle takhle. Tak vám ukážu, jak ty pálevnice. Kystý. A ty pása za futuristické. To je. A tak kapali na té pivo.
Ty nebuď mi také na telefon, nemá zesno. Já jsem to mám stopnout. Málo se mi to šlo. Já jsem nemám v náladě, Kristý. Ještě dám nějakou hudbu. Ok, to... Bák jsem ty... Aby já jako to je to... Jo, tak jaký to je pali. To... No to taky bude. Protože to je to možná nějak Izar. Jak se to jmenovala ta scéna s tím? Na rybách to bylo. Mám že to byl ten... Ale to, já to si taky někdy pustíte, no. Já to možná dám na YouTube, jo. Je to natočené jako předtím a možná to tam zavalím, jo. Tak si to taky pustíte, ale... Jsi na rybách, ne. Jo. 4 roky, jo. To je budu mít teď. Jo, tak 4 roky, já. To je dost, jo. Jako bych si koupil teďka, jo. Ale taky jako posvětlenou. Ale takže, jo, vy nezapomeňte ten odběr a like a pod video komentář, jo. Abo tady, jo. Tady ten youtuber Bergers, asi nejslavnější v tomhle městě, jo, ve kterým bydlím, jo. No to jsem 100%, jo. To je od malíka, od školy, jo. To začalo, jo. Já jsem neznal, jo. Ale tam je trochu, jo. Koukám do ty láva. No, to už nebudu pít, jo. Takže to nemůžu také vylejt, jo. Takže končím a dávajte odběr a like, jo. Takže se uvidíme v budoucnosti, jo.